Dobré ráno vám všem. Tady je Adjan Brám v úterý ráno a myslím, že je 14., 13., 15., některý den v polovině června. Myslím, že je 16., ne? Je 16. Takže vás všechny vítám. Tohle se stává, když žijete v přítomnosti. Někdy zapomenu, který den v týdnu je, ale je tu krásný den. Tady v západní Austrálii a je to příležitost k vám krátce promluvit a potom vést meditaci. Zatímco spousta lidí už může vyjít z lockdownu a lidé mohou opět chodit ven na různá místa, já jsem tu stále zavřený, každé úterý, abych přednášel. Ale je to úžasné, že si můžete poslechnout dobrou dhammu a pozitivní úvahy o životě. A jednou z těch pozitivních úvah je naučit se netrápit se budoucností a nepřemýšlet moc o minulosti a vždy být v přítomném okamžiku s krásnou, svobodnou a otevřenou myslí, která si váží spousty věcí, jež se odehrávají v tuto chvíli. Někdy mluvím o minulosti, jako bychom nesli mnoho rakví, mrtvých okamžiků z minula. Dobrá věc v naší kultuře, ale i v ostatních kulturách a tradicích je to, že když člověk zemře, je pohřben nebo spopelněn a tělo odklizeno. Vzpomeneme si na něj, ale nejsme jim posedlí. A jdeme dál. Jdeme vpřed a nezůstáváme dlouho v minulosti. A stejné je to s vašimi minulými vzpomínkami. Dobrými i špatnými. Snažme se je nechat odejít co možná nejrychleji. Nechat to plavat, ať můžeme být opět volní v přítomnosti. Stejně jako můj malý počítač. Dostávám množství mailů, na některé umím odpovědět, na některé nevím jak. A dobře si vzpomínám, co mě učili v Thajsku. Když nemůžete odpovědět, tak jim řekněte, že neměli dobrou karmu, aby dostali odpověď. Jinými slovy, nikdy nemůžete každého na tomto světě uspokojit. Jelikož snaha každému vyhovět a žít podle očekávání jiných je jednou z hlavních příčin stresu v našem světě. Místo toho se proto snažím opustit minulost tak rychle, jak jen to jde. A ať se stalo předtím cokoliv, když to nemohu spravit nebo změnit, tak to nechám být. A tím vznikne spousta klidu a míru. Spousta prázdnoty a svobody v přítomném okamžiku. Takže jsem dnes přišel sem a trochu se prošel po areálu meditačního centra Gianna Grove. A jak jsem se tak procházel, vážil jsem si krásy tohoto místa. Tam, kde bydlím, je velké ticho. Ale někdy lidé to ticho neslyší, protože slyší své myšlenky. Všechny ty starosti a stížnosti, protože většina myšlenek je negativních. Namísto poslechu krásného ticha a ocenění ranního zpěvu ptáků a pár oblaků, které jsou na obloze. To lze ocenit pouze, pokud jste sticha, když uvnitř mlčíte. A tak život v lesích, na horách nebo v jeskyních je skvělou příležitostí rozvíjet toto tiché vnímání života. A máte spoustu radosti a štěstí, pozorujete a vidíte spoustu věcí na světě. Vzpomínám si na jednoho mého oblíbeného karikaturistu, pána se jménem Lunik. Žije na východním pobřeží Austrálie. A pamatuju si jednu z jeho karikatur, kterou jsem měl někde ve svém pokoji. Rodina tam sleduje televizi. To je na levé straně obrázku, sledují západ slunce. Krásný západ slunce vysílaný v televizi na nějakém přírodovědném kanále. A v pravé části obrázku je otevřené okno, kde skutečný západ slunce právě nastává. Oni to raději sledují v televizi, než aby se kousek posunuli a dívali se z okna na skutečný západ slunce. Pro mě je ta televize jako myšlenky, názory, filozofování, všechno to, co je vzdáleno
o krok od reality. Realita je ale spíše to, co prožíváte a je v ní tolik krásy, že může uspokojit každého. A dokonce i ten zpěv ptáků, který stále slyším, ten zpěv ptáků je nádherný. Nikdy není stejný. Západy slunce nejsou nikdy stejné. Úsvity jsou jedinečné. Každý okamžik. Pokud jste klidní, pokud jste svobodní a umíte se kochat, můžete se vysvobodit sami, dopřát si tu volnost a užít si přítomný okamžik, takový, jaký je. A budete překvapeni, jak krásný tento okamžik je. Neříkám to proto, abych naváděl lidi k hédonismu, aby si dopřávali potěšení jen pro potěšení. Ale protože je to dár, když přestaneme tolik přemýšlet. Když přestaneme být posedlí minulostí a přestaneme se bát budoucnosti, můžeme setrvat v tomto okamžiku a kochat se namísto plánování. Věděl jsem, že budu dnes ráno přednášet jako ostatně každé úterý, ale jako vždy jsem ráno vstal a meditoval. Pak jsem šel na snídani a přišel jsem. Vůbec nic jsem neplánoval. O čem budu mluvit? A je to báječné. Mít takové sebevědomí a důvěru v přítomný okamžik. Nemusíte se snažit mít vše pod kontrolou, tím, že nejdříve vše naplánujete. Lidé mají spousty plánů. Plán A, plán B, plán C, plán D, E, F, G a tak dále, i písmenka z jiné abecedy. Ale všechny ty plány, které máte, se málo kdy nakonec uskuteční. Stále si vzpomínám na dobu, když jsem byl malý kluk. Na jednu z mých nejranějších vzpomínek. Maminka mi řekla, že nemusím jít příští den do školy. Bylo mi asi 6 nebo 7 nebo možná 8 let. Hurá, zítra ráno nemusím do školy. A maminka řekla, že musím jít k zubaři. A já na to raději bych teda šel do školy. Ale ona řekla, ne, musíš jít k zubaři. A tehdy zubaři měli ty vrtačky a ty ostré sondy, kterými bodali do zubů. Bylo to jako jít do mučírny. Byl jsem fakt naštvaný. Já nechci k zubaři. Začal jsem brečet a popadl mě rapl. Nechtěl jsem jít, ale maminka řekla, že musím. Šel jsem do postele a byl opravdu vytočený. Nespal jsem dobře a snažil jsem se vymyslet všechny způsoby, jak se ráno vyhnout zubaři. A když jsem se probudil, vymyslel jsem svůj plán. Nikdy nepodceňujte děti, protože i děti mají své plány. Myslel jsem si, že to určitě zafunguje. Řekl jsem matce, určitě mě nemáš ráda. Nemáš mi ráda, mami, že? Protože mě posíláš k zubaři. Samozřejmě to nefungovalo. Táhla mě k zubaři a já jsem řval a kopal. A dobře si vzpomínám, že když jsem přišel k ordinaci, na dveřích bylo vyvěšeno oznámení, že je zavřeno, protože zubař byl nemocný. Dobře si vzpomínám. Všechno to utrpení, všechno to kopání a křik, všechen ten pláč a špatný spánek. Bál jsem se něčeho, co se nikdy nestalo. To mi udělilo výbornou lekci, jak žít v přítomném okamžiku. Co nejvíc. A příliš nepřemýšlet. Místo toho cítit. Neskoušejte se učit z minulosti, nebo se trápit budoucností. Učte se z tohoto přítomného okamžiku. Právě tady a teď se toho tolik děje. Je toho spousta k uspokojení. Možná je to tím, že už jsem roky nesledoval televizi. Můžu sledovat nádherné západy slunce, svítání a poledne a ptáky a květiny a stromy a vítr a déšť. Je to nádhera sledovat. Vyjít ven během bouřky a jen tak sledovat, jak déšť skrápí zelené listy stromů. A ty stromy déšť na chvíli zadrží a po chvilce kape na zem a zalévá zemi svou vláhou. Tato starodávná tradice, která trvá snad 1000 let. Jen to pozoruji, v klidu a míru, kochám se.
a cítím úžasné uspokojení. Jen tak se dívám, jak přestává pršet. Takto rozvíjíme naši meditaci. Je tu tolik krásy, lepší než sledovat zprávy. Sledovat všechny ty zrušené lety a lidi s koronavirem a lidi, co protestují a lidi, co onemocněli a všechno to kolem. Nechápu, proč to vlastně děláme. Všechen ten spěch a schon. Když lze jen tak tiše sedět a nasávat nádherný klid, naplnění a krásu, která tu je v každém okamžiku. Když to zkusíme dělat alespoň pomalou část dne, naplní nás to krásnou energií. A z této energie získáme laskavost a je snadné být milý, když jste v klidu. A je snadné zjistit, jak můžete pomáhat a pečovat o druhé. Někdy lidé cítí beznaděj, že nemohou nikomu pomoci. Chtěli by dávat, chtěli by pečovat, ale nevědí jak. Ale stačí malý úsměv. Laskavá myšlenka, třeba malé gesto, zamávat a říct dobrý den všem bytostem. Nezáleží na tom, jaké jsou barvy, jaké rasy, jakého náboženství, jakého věku, jakého národa nebo čeho jsou. Lidské bytosti se mohou lišit zvnějšku, ale slzy všech jsou vždy slané a úsměvy vždy nakažlivé. V jádru jsme všichni téměř stejní. To je jeden z důvodů, proč je snadné být laskavý a mít rád každého, pokud jste v přítomném okamžiku a vidíte tu krásu. Stejně tak, když začneme meditovat, snadno podléháme sebekritice. Jsem unavený, něco mě bolí, jsem nachlazený, já mám tolik práce. Podobně jako v tom příběhu se zubařem. Vážně jsem si myslel, že budu muset jít k zubaři. Ale jen jsem přeháněl. Nemusel jsem tam jít, šel jsem tam později a nebolelo to tak moc, jak jsem si myslel. Je šílené, jak nafukujeme problémy života, když jsme negativní. Za to dobré věci v životě ty až tolik neposilujeme. To je divné. Přesto vás chci požádat, aby, když budete za pár minut meditovat, abyste umocnili krásu tohoto okamžiku a pustili všechny problémy z minulosti k vodě. Pak teprve můžeme být v přítomnosti. Je to nádhera takto spočinout. Příjemné místo k životu v tomto přítomném okamžiku. Je plné spokojenosti být tady jen tak. A když rozvíjíme toto vnímání, rozvíjíme tyto myšlenky, mysl pak směřuje ke klidu a míru. Přeskočí na nádherný dech a zůstane tam. Je to skvělé místo k prodlévání. Klidné, zdravé, vznešené. A zdarma. Dostupné kdykoliv, ve dne, v noci, na jakémkoliv místě. Zdarma pro vaše potěšení, pro vaše zdraví a samozřejmě pro úžasný vhled a osvícení. Učme se spokojenosti. Nechat spokojenost růst. Naučme se, jak odpočívat a užívat si tento krásný okamžik tady a teď. Takže nyní si sedneme k meditaci. Se skříženýma nohama, pokud chcete, na zemi nebo na posteli, nebo kdekoliv. A zkusíme své tělo dát do příjemné polohy, podobně jako já teď. Meditace bude trvat 20 až 25 minut. Možná déle, uvidíme. Nebudeme nic plánovat. Jak dlouho přesně? Mám vedle sebe hodiny, abych měl přehled, pokud bych pokračoval příliš dlouho. Tak, zavřete oči. Když zavřete oči, zavřete je pro veškerou vaši minulost.
Zavřete svou paměť. Zavřete všechny vaše obavy a starosti o budoucnost. A taky naděje a sny. Všechno to zavřete. Je to jako zavřít dveře vaší mysli, abyste mohli zůstat uvnitř. Teď nemají žádné návštěvy povolen vstup do vaší mysli. Samozřejmě, kromě mého hlasu. Jinak zkoušejte jen být v této chvíli spokojení uvnitř sebe s tím, co máte. Spokojení tady a teď. Začneme s vaším tělem. Tady v Austrálii je ráno, jinde máte třeba půlnoc nebo odpoledne, možná jste unavení nebo ospalí, ale vnímejte své tělo bez posuzování. Nehodnoťte, že by mělo být takové nebo onaké. Jen ho vnímejte. Začnu tím, že vnímám své nohy. A jsem k nim laskavý. Nebudu jim říkat, co mají dělat. Zeptám se jich, jak se mají. Jako bych se ptal starého přítele. Jak se dnes máš? Takto se ptám svých nohou. Levé i pravé nohy, jak se máte? A je úžasné, že když se zeptáte, dostanete odpověď. Cítíte to, vnímáte to. Každé napětí, každý stres. Ve svých nohou. Jakmile to cítím, jakmile vím, kde je problém, je celkem snadné nohy spravit. Nějak s nohama pohnout, nebo pohnout s prsty, pohnout s patou. Upravím svou polohu. Pak se znovu zeptám nohou, jak se máte? Skvěle, díky moc za pozornost. Dále přesunu svou pozornost na hýždě. Cítím tlak svého těla. Moje svaly, jak tlačí na polštář. Takový nepříjemný pocit. Zkusím mít co nejvíce pohodlí. A jakmile mi hýždi řeknou děkuji, přesunu pozornost na záda. A začnu samozřejmě od pasu. Dám si pozor, abych neměl těsný opasek. Můj opasek je trochu těsný, ale ne moc, je to v pohodě. Potom zakřivení mých zad. Pěkně je protáhnu a vnímám svá záda, jak nejlépe umím. Ptám se záda, jak se máte, mohu pro vás něco udělat, abyste se cítila v rámci možností pohodlněji? Toto je laskavý přístup. A už jen ten záměr uvolňuje moje záda. Aniž bych cokoliv dělal. Relaxuje. Pak se moje záda cítí velmi příjemně. Potom má ramena. Dám si obzvláště pozor na svá ramena, protože většinou je na nich hodně stresu. Uvolním je. Maximálně je relaxuji. To znamená, že nic netáhnu, nic nedržím, nic nedrtím. Nechávám všechny ty svaly a šlachy a další věci být v pohodě. Jsem velmi všímavý a vím, kdy jsou mé svaly napjaté a kdy uvolněné. Jen to pozoruji. Shromažďuji informace. Sleduji a vnímám své tělo pomocí své mysli. Poznávám ho. A vím,
co způsobuje napětí a co působí uvolnění. Mé svaly na ramenou jsou teď skutečně uvolněné. A jdu dolů po pažích. Přes lokty jsou zdravé a v pořádku. Projdu jimi celkem rychle k mým zápěstím a rukám. Každou část zkontroluji. Lokty, jak se máte? Zápěstí, jak se máte? Ruce, jak se máte? Až je všechno v pohodlné pozici, jak nejlépe to jde. Jako když přikryjete malé dítě. Ono usne a můžete odejít. Neusínám, ale jdu dále. Od rukou a paží směrem ke krku. Ujistím se, že hlava je dobře vyvážená. Obvykle zahýbu svou hlavou zadu dopředu, zleva doprava, aby byla hlava dobře vyvážená. Jinak mě začne bolet za krkem. Teď už mě šíje nebolívá. A mé hrdlo může být podrážděné senou rýmou. Jen si to uvědomím. Nesnažím se toho zbavit. Všechno to přijmu a jsem laskavý. Jsem spíše s ním, než proti němu. A celá moje šíje a hrdlo jsou úplně v pohodě. Nyní můj obličej. Všechny svaly kolem očí a úst. A na čele. Vnímám je. Vím, jak se cítí. Mé tváře jsou trochu studené, protože ráno byla trochu zima. A můj nos mě trochu svědí. Kolem očí ještě cítím napětí. Všechno to uvolním. Jako bych si představil strunu a táhnu oba konce. A teď oba konce pustím. Úplně jednoduše. A svaly kolem mých očí se povolí. A kolem úst se uvolní. Celý můj obličej se cítí velmi pohodlně. Pak se podívám na své celé tělo. Jak tady sedí. Tady v hale, v tichém meditačním klášteře. Jaké štěstí, že můžu být tady. Bez přítěže, nikdo mě nevyrušuje, nikdo se mě na nic neptá. Jsem úplně volný. Nejsem uvězněný v minulosti, která by stále volala, abych řešil všechny problémy. Nejsem ve vězení budoucnosti, abych se strachoval a mučil tím, co by se mohlo pokazit. Jsem svobodný. V tomto přítomném okamžiku se svým tělem. Zde začnu vnímat požitek z krásně uvolněného těla. Ta blaženost se nachází jen v tomto okamžiku. A mohu ji vnímat, jen když jsem sticha. Moje tělo je velmi uvolněné a cítí se příjemně. Požitek z relaxace. Setrvám tak asi minutu.
A všímám si míry svého klidu. Jak moc jsem teď v klidu? Pomůckou může být stupnice od 1 do 10. A vnímám, co posune ručičku na stupnici mého vnitřního klidu dolů. Co působí klid a mír? Co narušuje klid a mír? Moje všímavost se teď zaměří na prožívání klidu. Poznávám ten prožitek jako starého přítele. Klid je velmi příjemný objekt, když se na něj zaměříme. Nevyvíjejte úsilí k soustředění na klid. Když se nutíte, naruší to klid. Nechte klid, ať k vám přijde sám. Nechte to být. A klid poroste. Uprostřed pocitu klidu u mě pak vždy nastane to, že vnímám svůj dech. Jako bych se uzavřel v bublině ticha. Vdechuji vzduch do svého těla. Vydechuji vzduch ven. Je to jednoduché. To je vše, co v tuto chvíli mám. Nemám žádné cíle ani touhy. Nic, čeho bych chtěl dosáhnout. To by mi vzalo můj vnitřní klid. Namísto toho jsem spokojený. Jsem tady rád. Toto mi stačí. Mohu si vychutnávat svůj dech tady a teď. Jako bych měl svou vnitřní dovolenou. Ne pouze v 5, ale v miliardy hvězdičkovém hotelu uvnitř sebe. Jen sleduji svůj nádherný dech tady a teď. Neruším jej. Čím více to nechám být, tím je to snazší. Když se začnu o něco snažit, tak to ruší. Teď budu asi 5 minut sticha a začnu opět mluvit až ke konci naší meditace.
Jak se teď cítíte? Jak moc klidná je teď vaše mysl? Jak uvolněné je vaše tělo? Prosím, všímejte si toho nádherného pocitu. Toto je klid a mír. Cítíte štěstí. Cítíte pítý sukha v jazyce pálí. A roste. Když máte možnost meditovat delší čas. Pítý sukha může být vaším meditačním předmětem. Vnímáte radost. Nimity, džhány. Když teď vystupujeme z meditace, jak se cítí vaše tělo? Mé tělo se cítí mnohem lépe, než když jsem začal. Je uvolněné, v pohodě. Je zdravé. Teď rozezním zvon, abyste vystoupili z meditace. To bylo moc pěkné. A teď mám pro vás pro všechny požehnání. Pro vaše štěstí a dobré zdraví a sílu a odvahu dopřát si čas k nalezení klidu a míru v meditaci. Santapavajito Sabhaviramati Gando Nibuto Chatuang Bhava Sabitio Iwa Chantu Sabharogo Vinasatu mate bhavan Vantarayo sukhidi Kayugo bhavapiva Danhasilit sanichang Uttapachalino Chattaro Dhamma Vatanti Ayuano Sukhang Balang. Please may you all be healthy, be at peace, and develop huge wisdom and kindness. Sadhu, sadhu. Sadhu. Very good.